Nazdar lidi, tady jsou se Virujněnci a já vás vítám u dalšího videa, za který za nápad moc děkuju našemu novému odběratelu Michalovi a ještě pár lidem, který mi podobné věci psali. Takový ty hodně základní rady do začátku. Nikotín, síla nikotínu, ne jak vypočítat samozřejmě, jak bych videí hromada, ale co doporučit a tak dále, jo. No a jak vlastně vyřešit třeba to, že nevím, na jaký zařízení zkusit, a nebo jako třeba poty, co se týče potů, to je asi pro toho začátečníka základ. A hlavně jsou i důležitý třeba jakou příchuť zkusit. Tak se na to tak nějak zhruba spolu podíváme. Začneme tím nikotínem, což je pro kuřáka dost podstatná věc. Ale taky dost komplikovaná, protože když si dám hodně nikotínu, budu kašlat. To mě může samozřejmě odradit. Když si dám málo nikotínu, nebude mi to stačit. A to zase mě může odradit, nebo mě to přehodí na ty cigarety, že jo. Jak to řešit? Vlastně dost složitě. Já jsem to řešil jednoduchým způsobem. Začal jsem se slabším likvidem, a třeba s trojkou, se štěskou. A když jsem si trošku zvyknul, tak jsem si občas dal to jedno, dvě cigára, třeba ráno ke kafi, k pivu. A co dál? Dál můžete trochu zasilovat, ale až si trošku zvyknete, abyste se úplně nedusili. A až už vám to bude stačit, tak je dobrý zase postupně snižovat, protože nechceme úplně si dávat do těla co nejvíc nikotínu, ale snažíme se ho minimalizovat. Třeba tady mám výborný trdelník od Manky, je naprosto bez nikotínu a je to famózní. A člověče, stačí mi to. Ne jako furt, pak tam přehodím třeba MTL-ko s nikotínem, ale stačí mi to třeba na půl dne. Má 3 hodiny, jak dej, no. Takže tady s tím hodně doporučuji laborovat. Ono se nedá úplně říct. Je silný kuřák, potřebuje 10 a slabý mu stačí 6. To úplně není pravda, protože každému to sedne jinak. A hlavně každý, jak bych to řekl, ta cigareta oproti tomu vapingu sice má podobnou funkci, ale jiný projev toho nikotínu, jo? Protože ten člověk není na tu páru zvyklý, na ten vape. Takže může kašlat, může mu to dělat problémy a tak dále. Moje žena si třeba hodně dlouho nemohla zvyknout a opravdu jí to trvalo. Ale je to i o té vůli, vy si chcete, nechcete, jo. Já třeba mám problémy nejvíc po ránu a jak jsem to řešil? Ale dost dlouho jsem si ráno dával furt cigáro. A jednou jsem řekl, hele, já to prostě zkusím. První 2-3 potahy jsem furt chtěl to cigáro a potom najednou říkám, hele, ne. Mám tam skvělou tabákovku, proč vlastně bych chtěl cigáro. Najednou jsem nechtěl cigáro a chtěl jsem, a už si fakt tohle. Samozřejmě nejhorší je, když vedle vás někdo začne kouřit. Jako třeba moje naprosto netolerantní žena. A je to problém, no. Takže, co teď vlastně, jako vám můžu doporučit ohledně toho nikotínu? Slabší, potom silnější, pak už si to doladím na tu svoji úroveň, kterou chci. Jo, prostě začít na slabší, abyste se nedusili. A třeba jedno dvě cigára, mezi to šoupněte, nebo 5 cigaret, chuj do toho, nebo to, že se pomalu přicházíte na vap. Když to zkusíte jednorázově, ale úplně vám to asi nemusí být. Ale do dneška jsou chvíle, že to cigáro dám. Třeba jdu z práce. Mám nalitou nějakou buchtovku. Teď mě někdo vytáhne na pivo. Ta buchta k tomu fakt nejde. Tabáku sebe nemám. A nebo mám, ale nechci kvůli tomu vylívat, že mám 4 ml likvidu. Tak si to cigáro od někoho vezmu. Ale jinak OK. Vapuju celodenně, vůbec mi to nechybí. Co bych vám řekl ještě k těm, jo, k tomu nikotínu, to bude asi vše. Takže jsme asi taky důležité říct, jaký zařízení na začátku. Ale znám jich pár a mám jich pár vyzkoušených, takže nejsem úplně profík, co se týče potů, ale ty dobrý, co znám, vám ukážu. OK? Já jsem musel přepnout kameru, pardon. Tak. Jo, velmi oblíbený pot je Venax Stylus. Myslím, že jsem to napsal blbě, ale to je jedno. Jasně. Ukážu vám obrázky, to bude asi nejlepší. Hele, tenhle pot má skvělou výdrž baterie, výbornou chuť,
Je to MTL-ko, teda jako cigareta. A je dobrý potah, je dost utažený, takže fakt jako pecka. Jinak stylu si opravdu zajímavý pot. Mnoho barev, jak vidíte, jo, prostě fakt jako dobrý pot. Já vám můžu velice doporučit. Ta baterka vydrží opravdu celý den, jakože když vapujete, tak celý den vám vydrží. Možná, že byste to vydali třeba ve 4 ráno, měli 16, tak večer byste možná při cestě domů už jako se asi, nevím, jako nechci kecat. Je to, že fakt jako, když budete ráno do práce na ranní, budete zraní po osmice domů, tak si večer ještě z toho zabafáte. Někde kolem třeba 7, 8, kolem 10 už jsem třeba většinou nabíjel, ale prostě na pot je to famózní věc. A když si koupíte dvě, tak se nemusíte naprosovat, že by vám někdy došla baterie. Není drahý a je fakt kvalitní. Tak, abych chtěl vědět hlavy, stejně někde nebudou, vteřinku, tady někde určitě budou hlavy. Tak, tady jsou, hele. Tady jsou hlavy, které se dají do mě zdát. Bylo by to lepší fotka. Jo, bude, hele, super. Jak vlastně tam dá tu hlavu? Hele, úplně jednoduchý. Do každé tyhle ty dírky dáme kapičku. Pak ji strčíme do té cartridge, do toho zásobníku, do toho tanku. Ten naplníme likvidem. A dáme to do cigarety samozřejmě a necháme to 3 až 5 minut stát, aby se ta lavata pořádně nasála. A pak zase kouříme. Tady je to velice jednoduché. Takhle funguje většinou potu, jo. Jsou různé poty, kde se vyhazuje celá ta cartridge. Záleží hodně, kolik ta cartridge stojí, jo. Ten tank, vlastně ten plastovej. Nevím, jestli mi to úplně jako líbí. Vždycky bude dražší celá cartridge, než je hlava. Prosím. Teď to nejdůležitější, co vám můžu ještě říct. Jo, ještě jeden potom vám můžu doporučit. Momentík. Vupu, ježiš, ono se to jmenovalo, co měl gambrinus, počkej, Vupu. Vsuit, nebo tak nějak. Jo, Vsuit, hele. Je malej, taky pod s velkou baterkou. Lepší nastavení, už nastavíte výkon. Myslím, že je tam i DL-ko. Jako pod, že si můžete koupit hlavu DL-kovou. A taky velmi skvělá, velmi podobná chuť vlastně tomu. Co jsem toho v Menaxu. Trošku větší objem. Aspoň teda tak přijde podle tý. No, to bude asi podobný. Dovedla jsou dost malý ty poty. Jsou docela pěkný, dobře zpracovaný. Nevím jak to na ten, ale ten Venax neprotíká. No dobře. To jsou dva takový poty, který můžu opravdu doporučit. Jo? Jich samozřejmě hodně, když se páte nějaký videa, najdete jich hromadu, jo? No a co teď? Jak vlastně budeme kupovat likvidy a tak dále? Hele, to je úplně jednoduchý. Ne, likvid, moment. Liquid. Tak blbý slovo, tyve. Vape asi bych měl ještě dopsat. Tak, hele, takže. Spousta z vás, ale když budete experimentovat, pozor, když budete experimentovat s tím nikotínem, jo, tak úplně v pohodě můžete experimentovat s takovýma malejma likvídkama, protože vy potřebujete zjistit, jakou vlastně potřebujete sílu. A na to je tohleto asi ideální. Tak úplně nebudeme řešit chuť, budeme řešit to, že si koupím třeba 3, 6, 12 a tak dále. A teď vyzkouším, co mi sedí. Zjistím, že mi sedí třeba 6, v pořádku. Jdeme na 6. A teď najednou vím, že už potřebuji 6 a třeba si koupím mantík. Už si koupím shake and vape. Už se budu míchat sám. A prostě jako, já už si míchám sám, už neřeším nějaký lahvičky. Jak ale mám míchat sám? No, velmi jednoduché. Koupím si čistou bázi. A jak ji ukážu, ať jsem úplně korektní. Imperia báze. Tak, hele. A spíš obrázek, že já nedělám reklamu nějakému vape shopu zadarmo. Hele, báze je několik. Tadyhle je 100 ml, je to litra. Dobře, já doporučuji koupit si normální litr, protože budete míchat často. Možná na začátku úplně ne, jo. Dobře, tak dejme tam takovéhle báze. Máte ji na dlouho, jo. Potom nějaký takovýhle boostry. Jo, prostě super.
Teď to nejdůležitější. Když máte bázi 50 na 50, kupujeme hustější třeba 70 na 30 booster. Ale jak si vlastně vypočítat ten poměr té báze za toho nikotínu? Hele, aby si říct různé blbosti, jako různé procenta a takové sračky, a já to takhle nedělám. Hele, je to úplně jednoduchý. Tady to je 60 ml lahvička, mimochodem tohle můžu opravdu doporučit, kdo má rád trdelník, tohle bude milovat. Tady to je 60 ml lahvička. Když tam dám jeden ten booster, tu lahvičku tam naliju, mám trojku. Když tam dám dvě, mám šestku. Když tam dám tři, mám devítku, jo? Prostě jeden rovná se 3 mg. Teď pozor, musím najít někde tu 120. Tohle vypadá na 120. Jo. Tohle je 120 ml, což je jednou tolik. Což logicky znamená, že i ten nikotín musím dát jednou tolik, abych měl stejnou sílu. Když dám jeden, nebudu mít trojku, ale budu mít 1,5. Když dám dva, nebudu mít šestku, ale budu mít trojku. Jo? Je to úplně velice jednoduchý, very easy. Když byste jo, chtěli nějaký to aroma, který bude ale jakože DIY, momentíka ho někde najdu. Saubat? Ne, počkej, kůrník šopa. To je 10 ml, jasně. Když si, cože? Jo, počkej, já nevím. Tuto stařačka, jo. Jsou i takovýhle aromata, protože si koupíte příchuť, jenom jako v malý lahvice. Já to neřeším na procenta, je to seru do huby. Já většinou naliju, ale prostě tu lahvičku do 120 nebo do 60. Začnu třeba 60. Naliju tam boostry, pak to naliju bází. Když s tím, že je to moc silný na mě, tak to přeliju do 120. A doliju si potřebný množství třeba boostrů, abych to měl zase na tu trojku, jak si doleju ještě jeden, že jo, protože si to zředím. A doleju to opět bází do těch 120 ml. A jednou je to dobrý. Já fakt myslím, že blbost řešit vole kolik procent a kvít blbosti. Fakt je to nesmysl. 120 je vždycky jako ideálka, ale některý jsou slabší, tak třeba 60 a říkám, je to voskru. Hele, já si přepnu na kameru. Naleju to sem. Je, to je moc silný, moc výrazný. Přeliju to sem. A teď najednou vidím, že ale jsem si zředil i ten, když tam doleju bázi, že nemám trojku, ale mám šestku, pak dám ještě jeden booster a zase doleju tou bází. Vyřešeno, to je všechno. Proč bych řešil poměry vole kapky, jaký sračky, je to blbost. No a co se týče různých příchutí, velmi, very easy vám doporučím několik věcí, jak pro lidi, co mají tabáky, tak ochucený. Teď budu zablbat, protože jak se to napíše. Tabacoven. Lexington třeba. A vůbec jsem to napsal, soláč, obrázky. Tak. Hele, dokonce celá sada, výborně. Hele, odkud vina zrovna. A já udělám mu reklamu. No, je to dobrý týpek. Něco výraznější byste jí neměl vedle sebe. Já chtěl vědět jenom ty příchutě. Hele, dokonce takhle, hele, jo, pecka. Vy si koupíte ten tabáko tón, ale v takovéhle formě, jo, prostě ale takhle, jo. Teď pozor, tohle to se ideálně řadí do těchto velkých 120-kových hlaviček, takže vemu, celý to vyliju sem a zaleju to potřebným množstvím samozřejmě nikotínových boostrů a nám to normálně do toho bází, to je všechno, mám namícháno. A tady z těch tabáků vám povím, který jsou jaký, že znám tak nějak až na jeden. Lexington. Docela výrazná, ale jemná tabákovka. Bristol. Britský, silnej, hutnej tabák, ale furt takovej jemnej, žádnej, jako hnusnej, výmaz popelníkovej, fakt dobrý tabák. Tyto dvě doporučuju kuřákům. Richmond jsem neměl prej jemnější. Ankara je taková, kdo má radši exotičtější tabáky. Jo? To je pro kuřáka na začátek to naprostý dílo. Tak můžu doporučit nic jiného. Kdo má radši ochucenější, doporučuju zkoumat tuhletu řadu, on to není vidět, sakra. Tuhle tu už se tady je. Jo, ne. What the fuck? Nic jsem teď kliknul na to. Tak počkej. To není Aramzek, ne? Nebo je? Jo. Lord of, myslím, že tabáko, ne? Lord of tobacco.
Williams. To určitě napsal se blbě, že jo? Co je? Ten Google je takový debil. Ale tady tu prostě tady ty tabáky, myslím, že to Heiss řada. To není sice Williams. Tady Williams, jo, ale to jsou tabáky, kde je docela věrná tabákovka, ale je to výrazně ochucené tou hruškou. A jako skvěle, skvěle ochucené tou hruškou. Ta karamel jsem tam snad ani necítil, ale fakt, nebo já ho cítil fakt ke mně. Tyhle ty likvidy doporučuji lidem, co chtějí ochutnat něco, i když tabákem, tak jako prostě jo, něco ochuceného. Prej dobrý ten honey, já to na mě to sladký, ale jako proč ne. Jde o to. Musíte si najít to svý. Já třeba nechápu lidi, kteří furt jako jedou dvě, tři příchutě, i když jasně, tak je mám svoje oblíbený. Já na vapingu nejvíc miluju to, že můžu ochutnávat furt nový věci. A tím bych se asi s tohohle videa s váma rozloučil. Uvidíme se u dalšího videa a hlavně vás poprosím, pokud byste chtěli vědět tomhle tématu ještě něco, napište mi to, určitě udělám další video, jo? Takže zatím mějte a čau u dalšího videa.